Strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda dvojice polopřímek má více společných bodů, jeden společný bod, anebo nemá žádný společný bod. A protože se nacházíme na stránce, která je nadepsána opakování, tak... Zkuste přerušit video, vyřešit a za chvíli vám ukážu, jak bych to řešil já. Tak, poctivě jste přerušili, vše jste vyřešili, tak se na to jdeme společně podívat. Tak, polopřímka AB a polopřímka AC. A máme si vybrat, jestli mají více bodů, jeden bod nebo nula bodů, čili žádný bod. No tak si trošku nejdřív tu polopřímku ukážeme. Polopřímka AB, počáteční bod, a běží přes bod B, takže tím směrem. Podívám se na tu druhou polopřímka A, počáteční bod, a běží přes bod C. Aha. Tohle jsou totiž úplně stejné. To je jedna polopřímka akorát pojmenovaná různým způsobem, takže Tyto dvě polopřímky jsou jedna polopřímka ty mají nekonečně mnoho společných bodů, čili více. Jdeme se podívat sem. Polopřímka EF, takže znova polopřímka. Pozor, ne EF, FE, teď jsem se splet. F, no a už by byl problém. F, počáteční bod a E, takhle. A ta druhá polopřímka. G, počáteční bod a H, tak tady je jasně vidět, že nemají společného vůbec nic. Tak, a jedeme dál. Polopřímka, teďka pozorně čti. J, E, J, I, J, I, J, I, tak. A polopřímka, ta druhá, J, L, J, L. Tak a tady to vidím jasně. Polopřímky mají jeden společný bod, ten počáteční. No a toto jsou dokonce polopřímky navzájem opačné. Takže tyhle měly více bodů, tady 0 a tady 1. Máme to dobře? Výborně, máme to dobře, máte to dobře i vy, tak to jsem taky rád, takže co jsme si zopakovali, vzájemnou polohu polopřímek.